Naši se znovu chytají na lavičce, tak aby byli všichni propojeni. Brandon Shanahan musí dát. Nesmí dát. Pokud ne, jsme tam. Dominik chytil, jsme ve finále. Chtěl bych začít hrát hokej. Prosím. Tomi, my si nemůžeme dovolit dávat peníze do něčeho, s čím zase sekneš, když tě někdo naštve. Umíš vůbec bruslit? Brankáři přece moc nebruslí. To jsi slyšel kde? Nemohla bych hrát někdy s váma? Až budeš mít svůj tým? Prcko. Tak kdy začnem? Abychom mohli začít trénovat, musíme mít všichni svoji hokejku. To je tvoje dome? Jo. Sledujte! Reichel! Jäger! Čínský! Mám tým, můžem si proti sebe zahrát. A jak se jmenujete? Šavle. Vypadáte spíš jako HC kapesní kudličky. Jsou trochu větší, ale my budeme rychlejší. My jsme ani nevystřelili. Chcete vidět, co má to zlepšit? Ty budeš jako náš trenér, tati. Tak když ostatní budou chtít. No jasně, že budou chtít. Takže vážení, já jsem nějaký Karel Dvořák. A budu váš trenér. Těm nepomůže ani grecky. Mimochodem máš to obráceně, ty betony. Nejdůležitější pravidlo zní, nikdo není víc než ty. Nahrávka! Dána! Jo, to je ono! Myslí si to, myslí! Zas ty jesle, co děláš? Faul! Aby vám nepraskla cévka, dědo. Bys od dědy nedostal do držky, vole. Koukejte vyhrát. Bude to fuška. Musíš být silný. Tady. Pál! Pro štěstí. Tak z amerického filmu! Co je? Klient Tamagotchi?